Hledáš změnu? Ahoj, jmenuji se Štěpánka Kopecká a pracuji ve znalecké kanceláři BDO Valuation. V tuto chvíli hledáme nového kolegu na pozici oceňování podniků. Našimi klienty jsou jak tuzemské firmy, tak velké nadnárodní korporace, technologické firmy, finanční instituce, realitní společnosti, startupy. Naše práce je velice pestrá, protože každý klient je jiný. Hledám do svého týmu zkušeného specialistu, který má praxi s oceňováním. Velice důležitá pro tebe bude každodenní komunikace s našimi klienty, ale i uvnitř našeho týmu. U nás ve Valuation nemáme ucelené týmy, ty se skládají až podle odborností na jednotlivých zakázkách. Nejvíc s tebou na tvé pozici bude spolupracovat kolega Dan. Ahoj, na pozici konzultanta tady v BDO Valuation pracuji už téměř 2 roky a můžu tě ujistit, že tady se určitě nudit nebudeš. To poznáš ať už díky široké náplni práce, kterou ti představila Štěpánka, nebo například na týmových horách, kam společně každý rok jezdíme. Někde si odpoledne taky společně zajdeme rádi na pub quiz, laser game nebo třeba unikovku. Pokud hledáš zajímavou práci, ve které budeš mít prostor se dále rozvíjet a každý den se něčemu novému učit a zároveň budeš chtít trávit čas v kolektivu, který je plný mladých a pohodových lidí, tak se nám určitě ozví. Rádi tě osobně přivítáme a pozici blíže představíme, třeba u kávy.